Ahoj všichni, tady je Dark a vítejte u mého nového videa. Dneska si zahrajeme hru 100 dní na moř. Ta hra je docela podobná jako hra 99 nocí v lese. 99 nocí v lese už mi přijde takový nudný, tak jsem chtěl zkusit něco nového. A máme tady vlastně takový raft, o který si musíme různě pečovat. Máme tady jídlo a mám tady harpunou ulovit nějaký dřevo. Takže protože ono se tady prostě jen tak na moři valí dřevo, což je trošku divný, ale můžeme toho využít. Takže bych semka do toho dal to dřevo. Ne, počkej, já jsem ho tady nechal. Takže, a odletělo. Dobře, tak si vezmu tohle. Tak, tohle je super. Tamhle je nějaká truhla, ale to je asi moc daleko. Tak já si vezmu zase tohle. A je 75%. Tak já jsem... super. Tak, máme už level 2 a samozřejmě můžeme tady vyrábět různé věci. Hádám, že na nás bude taky někdo útočit, takže se musíme připravovat, ale já bych to šel tady rovnou trošku prozkoumat. Nesmíme se ztratit, ale co je třeba tohle ta věc? Jo, to je scrap. A tady je nějaký krab. Oheň vyhasnul. To je jako ty racci, co tady lítají, tak na něj naplivali, nebo jakože to uhasl. Dobře, takže víme, že se musíme starat o náš oheň. Nevím, proč mi to furt padá. Tak, a tam je další plank, tak ten vezmu. Máme tady... Jo, aha, to je jako 99 nocí v lese, to znamená, že já si ulovím nějaký další dřevo, který si dám semka, ale už začíná noc, to není dobrý, to se mi nelíbí. Semka dám další dřevo, hej, dej to tam. A já jsem připravený někoho zabít tou harpunou. Ne, na nás jdou piráti. Tak pojďte, já vás propíchám harpunou. Jo, já jsem se tam takhle mohl přitáhnout, ale... Tady jsou, ale jak já ho můžu zabít? Hej. Jo, tady mám sekiru. Tady máš. Dostaneš sekirou dozad. Au. Já si budu muset vykraftit ještě lékárničku. To shodím do vody, ale Bůh nemůže chodit po vodě, nebo co? Kolik jich tady je? Já už mám půlku životu dole. Dobrý, jeden je mrtvý. Dobrý. Mám nový achievement. A dostal jsem nějaký peníze. A furt je teda noc, počkej, tohle je ten pirát. Můžeme ho přiložit do ohně. Máme tady ten nějaký pytel, ale do ohně ho asi přiložit nemůžem, jak tak na to koukám. Ale sem ho můžeme dát, dobře, tak to je dobrý. Zajímavý zvuky teda, ale... Máme nějaký dřevo a asi budeme mít problém s jídlem, ale já hádám, že si můžeme... Jo, tamhle je race, tak pojď. Máme... Jo, tak to už jsou upečený. Jsem to někam odhodil. Já to nechápu. Tak, dám ho tady do pytku. Sem ho dám a možná nemůžeme udělat nějakou truhlu, kam bych si to třeba ukládal ty věci. Už jeden? Ne, tak není, tak ještě není. Jo, jeden, dobrý. Den 2 a něco jsem jeden. Počkej, ale to bude, jo, to bude obchodník. Nebo nějaký indián, nebo co to je. Ukaž, co dáváš. Máme 60 a
můžeme něco koupit? Tak v tom případě já bych asi koupil palivo. Když to máme 10krát to palivo a je to za 20, tak to koupím. Dám to do baťohu. A ještě máme 40. A tady vypadá, že můžeme mít zbraně, když tady prodává náboje. Ale tak jakože tohle už je celkem drahý. Za 150, já to nevím. Tohle ani nevím, co je. Nemůžu anglicky, takže to nemůžu přeložit. Ale teď máte tady text, takže víte, co to je. Počkej, můžeme koupit tohle. To kupuju. Ale nemáme náboje. Takže super, máme to, ale máme zbraň, ale nemáme různý náboje, to je fakt super. A my si to tady můžeme rozšířit. Tak to já to dám třeba sem. A my tady máme to palivo. No super, tak já to přeložím. A já bych asi šel lovit nějaký další dřevo. Tohle je nějaká rozbitá bedna, tak já budu lovit jenom ty rozbitý bedny, protože ty dávají asi hodně, nebo ještě stolička. Tak. A já to jdu přeložit do ohně. Ale počkej, tak to jsem možná udělal špatně. Sice mám dobrý oheň, ale nemám dřevo v tom. Jak z toho můžu craftit věci? A já už bych se vrátil. Protože už začíná noc. A dal bych tam... Něco nás jde zabít. Ne, to je nějaký buku. Ale má velký meč, takže asi... Hello? Jsi přátelský? Ne, nejseš. Dobře, tak tady máš sekeru bejzat, mě je to jedno. Bum. A je mrtvý. Buku. Možná máme tady nějaký jídlo, tak bych se najet. Nevím, proč to udělalo zvuk, jak kdybych pil. Ale já jdu asi pro další dřevo. Opravdu ten campfire, ale on skoro nic nevydrží. Jo, to je nějaká baterka do auta. Tamhle nám nahoře lítají ptáci. A já bych to všechno dal sem. Takže co můžeme vykraftit? Můžeme udělat... Tady je rádio. Nevím, k čemu by nám bylo rádio. Ale jo, můžeme udělat tohle. To je na jídlo, asi. Takže já bych to dal třeba sem. A dobře, takže teď nám tam bude něco asi růst. Ještě jedno dřevo chybí a udělal bych si nějakou torčku. Oheň už nahoří. A můžeme udělat torčku 10krát rovnou. A tak to bych si dal hezky takhle tomuhle. Jak jako 10krát? Já myslím, že budu mít 10 torček. No to je jedno. Asi bych šel pro nějaký... Hele, já bych teďka šel prozkoumat nějaký ostrov. Protože tam by mohlo být dřevo. Vezmu si sekiru. Kdyby po mně chtěl tady někdo zaútočit. Tamhle mi něco svítí. Dobře, teďka si polezu jako v píku. Co tady to? Paleta.
beru scrap. A lezu jako v píku. A je tady nahoře něco? Jo, super, tamhle se mi označuje, že kde mám domov. Těch ostrovů tady není vůbec málo, tamhle je nějaký sněžný ostrov. A tady vypadá, že něco bude. Jo, a tamhle jsou ty piráti. Teď by se možná hodil ten lepší vaťoch nějaký. Open chest. Ukáž. 12. A co to je? To je meč? Jo, to je mačeta. Tak to beru. Máme ještě... meč. Meč nemáme. Začíná noc. A teď bych udělal nějakou rychlou akci, prostě zdrhám. Tady je nějaký klíč, stejně nemám místo v inventáři a prostě utíkám. Útočí na nás někdo? Jo, útočí. Už jedou tady. Ale já mám na vás mačetu. Au. Tohle bolelo. No, super se už jeden. Super, on už se dostal sem. Tak to je super, to. Já tady snad umřu. Ne. To je tohle. Pomoc. Super, už zbývá jenom tenhle. Pomoc. Au. Já umřu. A já nevím, ale jak ho mám... Jak já mu nic neubírám ani. Ne, to prostě já mu nic neubírám, já umřu. Já nevím, počkej, co tam je ta láhev? Ne. No, jsem mrtvý. Ok, tohle by bylo pro dnešní video všechno. Dejte like, odběr, napište nějaký komentář. Napište komentář, jestli chcete další díl. A uvidíme se u dalšího videa. Zatím čus.